jsme se na stadionu Pražské Slavie, které Petra fandí, sedíme na trávníku. Jaké myšlenky ti vlastně navozuje tohle prostředí? Tak já jsem velká fanenka Slavie už vlastně od malička, kde táta vlastně fandil Slavii. A tím, že na to koukal v televizi, tak automaticky jsem se koukala taky a tím mě to nějak přirostlo k srdci. Takže když jsem sem přišla dneska, hlavně když tady nejsou žádní lidi, tak je to úplně něco jiného. To je možná poprvé, co jsem tady bez lidí. A ta vůně nádherná a samozřejmě tráva obecně mi lichotí taky. Takže nejenom Slavie a stadion, ale i ta tráva obecně. Ty jsi vždycky říkala, že na té trávě se ti krásně pohybovalo, že jsi měla vždycky ráda ve vztahu k tenisu, ale že vlastně bylo pro tebe i krásné si se na ní po ní jenom projít. Kde se to vlastně jako zrodilo, nebo kdy poprvé si vlastně to pocítila, že se na té trávě cítíš tak dobře? Já si myslím, že to bylo na nějakém turnaji, protože vlastně do té doby jsem tu trávu úplně takhle jako neznala. V Česku máme pár kurtů, ale nikdy jsem na nich úplně nehrála. Takže vlastně to mám určitě spojené s tím tenisem, protože tam vlastně mi to vždycky přivozovalo takovou dobrou atmosféru a právě takový jako piknik, jako máme dneska. A i když to teda nemá 8 mm jako ve Wimbledonu, tak je to jako hrozně příjemný. Pověz mi, prosím tě, jaká jsi vlastně faninka? Jsi hodně nervózní při zápasech Slavie, nebo teďka, když jsi byla na mistrovství světa v hokeji, hodně jsi fandila? Když jako o něco jako jde, tak jsem asi víc nervózní než normálně, nebo mám to asi tak nějako, jak jsem to mívala já jako sportovkyně, že fakt, když je něco vypjatého nebo ke konci se potřebuje střelit gól nebo něco, tak tam opravdu jakoby faním hodně, i když se to nepovede, i pláču. Tak teď na hokeji vlastně jsem plakala i dojetím, tak není se asi čemu divit, hormony se mnou cloumají, ale hokejisti byli super a moc jsem jim to přála, že to strhli takhle všechno dokupy a celou Českou republiku zase, ale hráli výborně a já jsem si to moc užila. No takhle při těch nervácích, chápeš třeba trošičku malinko, uvědomuješ si, jaký to bylo třeba fandit tobě? Uvědomuji a dokonce to i slýchávám teda od lidí, že buď už se teda teď na tenis moc nedívají, anebo říkali, že teď se trošku jako odfrknou, protože přece jenom ty nervy se mnou asi nejsou úplně jen tak. Ale zase na druhou stranu člověk nikdy nevěděl, co jako přijde, že když se prohrávalo, tak třeba najednou se to mohlo zlomit a zase vyhrát. Takže je to hezký, no, to takhle slyšet občas. Jo, ale někdy to bylo docela velký trápení. Chápu. Bohužel, no, tak taková jsem prostě já. Bohužel neštěstí, jo, kolikrát to přesně bylo opravdu tak, jako parádní zážitky, když si dokázala otočit zápasy, kterých se ti nedařilo. Jo, bylo to nahoru dolů, jako celá moje kariéra a já jsem za to asi vlastně i ráda, protože bez toho dole bych neměla to skvělé, co je úplně nahoře a to bych asi nevyměnila nikdy. Pověz mi ještě, jak ses teda na té trávě cítila, ať už co se týče pohybu, nebo co se týče vlastně i toho samotného hraní tenisu. Tak tím, že to je rychlý povrch, tak mi to vyhovovalo, bylo to hodně všechno nízko, což samozřejmě pro mě jako vysokou hráčku nebylo zas tak jednoduchý, ale když jsem se tam jako dostala dolů a měla jsem silné nohy a zadek, tak to bylo fajn, tak jsem tam jakoby zůstávala. Samozřejmě levácký servis mi taky pomáhal s tou boční rotací. A ten pohyb na tom, nevím, je to taky jako vycpitávání, takže není to jako nějaký skluz jako na antuce, což mi nikdy moc úplně nešlo. Takže tady fakt jsem se spíš docupitala a to mě zase šlo. ty vlastně si spoustu let po sobě s jednou výjimkou, kdy byl covid, si vlastně jezdila na přelomu června a července na Wimbledon. Letos to budeš mít trošku jinak, viď? Letos budu mít jiné starosti, než se připravovat na Wimbledon a myslím si, že kdybych to viděla v televizi, mi bude asi hodně chybět, že ten Wimbledon je pro mě hodně speciální, už když ho vlastně rušili v covidu, tak všechny turnaje jsem nějak jako zvládla, ale že ten Wimbledon jako zrušili, samozřejmě nebylo úplně asi to nejlepší pocit, který jsem měla, ale letos si myslím, že budu mít úplně jiné starosti, ano. A radosti, ano, doufejme. Když se tak jako otočíš, ty jsi měla ten vztah k tomu Wimbledonu takový hořko-sladký, to by se tam povedly úplně fantastické věci, zároveň si tam utrpěla hodně porážek, které tě hodně mrzely. Co ti vlastně jako vyskočí v paměti dřív a víc? No, tak určitě úspěch, to jako za což jsem velmi ráda, protože přece jenom asi bez toho úspěchu, co jsem tam měla, by nepřišly zase úplně takovýto zklamání a o to víc mě to vždycky vzalo, že jsem věděla, že tam umím hrát dobře a samozřejmě ten tlak na mě vždycky byl veliký i sama od sebe a vždycky jsem tam jako chtěla hrát dobře, takže nějaká porážka prostě mě bolela vždycky o to víc.
Já jsem vzpomínal na to, že jsem mluvil s panem Černoškem, který byl tvým agentem, manažerem, a on říkal, že si mu poslala před finále 2011 s Marií Šarapovou zprávu, že jí dáš, že to zmákneš. Opravdu jsi zvěřila před prvním Grand Slamovým finále proti už tehdy ikoně Marie Šarapové, že ji prostě jako porazíš na tom centerkurtovém Berounském? No, já si to teda nepamatuju za prvý, ale za druhý si myslím, že spíš pan Černošek mi napsal zprávu, že ji dám, a já jsem napsala jenom jojo, nebo něco takového. Já nikdy jsem nebyla ten typ, že bych jakoby šla na zápas a věděla, že vyhraju to. A kdybych to věděla, tak to určitě neřeknu. Takže to spíš bylo jenom takový hanlivý, si myslím, když by to teda bylo. Jo. Na druhou stranu, ty si tam to finále zvládla úplně prostě parádně, úplně bez nějakých jako velkých nervů, bez nějakých velkých vln, které jsou jinak pro tebe docela typické. Vypavuješ si nějaký jeden konkrétní moment? Eso na téčko při mečbolu? Tak mečboly si pamatuju dobře, to je jasný. Já si pamatuju asi víc těch momentů. To, že jsem byla nervózní vlastně před finále, že jsem tam přišla a v rozehrávce to ze mě spadlo a najednou jsem prostě byla v takové té svý zóně a hrála jsem vlastně celou tu dobu jakoby dobře, jak říkáš, bez nějakých výkev, a potom vlastně zastavuju pešteři, když jsem seděla na lavičce, šla jsem doservírovat zápas, tak si pamatuju, že sama ze sebou jsem si vlastně povídala, že to je možná jednou a naposled v mém životě, tak ať se koukám, ať to zkoukám zvládnout. A pamatuju si tu první výměnu vlastně na 15-0, která byla hrozně důležitá, byla jakoby dobrá, a myslím, že jsem dala i winner, takže pak už jsem se trošku uklidnila i v tom gemu. No, já jsem pak ještě taky obdivoval, jak se slečna z Fulneku perfektně vyrovnala se všemi těmi povinnostmi, které vlastně pak následují. Když se tě tam ptali, jste připravena obejít stadion, ukázat trofej, tak ty si říkala yes, I am, a tak si to tam obcházela. Vybavuješ si vlastně všechno to, co si musela splnit, a jak ses vlastně jako cítila v tu chvíli vlastně jako děvče z neúplně velikého města, které vlastně v ten moment dobilo tenisový svět? Tak v tu chvíli jsem asi nepřemýšlela, ale jsem dělala to, co mi řekli. Takže samozřejmě, že to obejdu tady. Ta moje angličtina v té době nebyla ještě úplně jako nejlepší, takže samozřejmě to pro mě bylo trošku těžší tady v tomhletom ohledu. Pamatuju si, že jsem potom ve finále vlastně, když se to skončilo, tak jsme šli do šatny si připít vlastně i s týmem, kde vlastně byla i Marie Šarapová, takže jsme se snažili být trošku jakoby poklidnější a tohle. Přijela mě celá vlastně rodina i potom na to druhý finále, takže jsme tam byli takhle všichni pospolu, a pak jsem měla 2 hodiny média, no, což bylo jako strašný. Mezi tím samozřejmě... Ale lidi to docela zajímalo. No, Češi to hodně zdržovali, to je pravda. A vlastně všichni už tak nějak jako trošku slavili, když to řeknu blbě, a já byla úplně vyřízená. Já jsem si dala asi skleničku šampaňského a šla jsem spát, protože jsem byla fakt jako úplně vyřízená, hlavně emočně, takže... ale spíš ty povinnosti potom, si myslím, že tam už to bylo pro mě mnohem těžší. Posuňme se ještě o 3 roky dál, kdy vlastně přišel druhý tvůj wimbledonský titul, kterým si dokázala, že nejsi jenom zázrakem toho jednoho vítězství, jednoho turnaje. Co ti vlastně z toho roku 2014 to uvízlo nejvíc v paměti? Tak ten rok byl jinačí určitě v tom, že samozřejmě jsem byla v každém zápase favoritkou, když jsem hrávala vlastně celý ten turnaj, všech těch 7 zápasů. Hlavně jsem potkala 3 Češky v celém tom vlastně povouku, že jsem zahrála s Andreou, se Stiny Hlaváčkou, pak ve čtvrtfinále s Barborou Strýcovou a v semifinále s Luckou Šafářovou. Takže já musím říct, že nervově ten turnaj byl pro mě asi mnohem horší. A před finále si pamatuju, že jsem vůbec ani nejedla, že jsem vlastně nemohla ani vůbec fakt jako jíst, nic pozřít, a bylo to hrozný utrpení teda. Já jsem byla v šatně i s holkama, masérkama, fyziama, a tam jsem prostě se snažila povídat o nějakých úplných blbostech, abych na to zapomněla. Ale finále bylo dobrý docela potom, takže... K tomu finále já mám jednu jako výtku, jo, protože tehdy přijela za mnou moje paní se podívat na finále, podařilo se mi sehnat lístek. A byla samozřejmě jako velice nadšená z tvého výkonu a z toho, že jsi vyhrála. Ocitla se v nějakým davu fanoušků Eugenie Bouchard, která proti tobě hrála, takže tam byla jedna z mála, která tam mávala pěstičkou a fandila ti.
ale strašně jí mrzelo, že to bylo tak rychle pryč, že jsi to vyhrála hrozně rychle, že vlastně jako to mohlo trvat o trošku díl, že by se jako ráda bavila tím tenisem delší dobu. No tak jako mě to zase tak nemrzí, ale jako mrzí mě to asi kvůli divákům, ale jako ve finále mě to teda fakt jako nemrzí. Já jsem byla docela ráda, že jsem to takhle zvládla, protože pořád jsem si vlastně říkala, že vlastně kdykoliv se to může zlomit, je to tenis a jeden míček opravdu může zlomit celý zápas a začne se to vyvíjet jinak, ona začne trošku líp hrát, já trošku hůř a už by to bylo zase prostě něco jiného, takže já jsem strašně ráda, že jsem to takhle zvládla, furt jsem k sobě jako mluvila, ať prostě jakoby nepoluju a tyhle věci. Já hrála jsem jako výborný tenis, možná asi nejlepší, co jsem jako kdy hrála. Takže z tohohle pohledu to bylo jako super a hlavně jsem si to užila jako mnohem víc, že to bylo taky zadosti učinění a ten pocit už jsem vlastně znala, takže ten opakování toho jsem si prostě užila víc. Jsou to vlastně teda takové dva nějaké body, které z té tvé kariéry nejvíc vyčnívají, ty dva wimbledonské tituly? No rozhodně, určitě ty dva wimbledonské jsou úplně asi top. Pak bych tam asi zařadila i vítězství v turnaji mistryň v Istanbulu. 6x Fed Cup, to je asi jasný, to je zase úplně něco jiného. Teď mě to hrozně připomnělo vlastně, když jsem byla v O2 aréně na hokejky, tak jsme tam slavili taky párkrát i s tou hudbou We Are The Champions, takže mě to hodně jako vyvolávalo ty pocity z toho našeho týmu a jsem vlastně i doteď pořád hrdá. Potkala jsem tam vlastně Lucku Šafářovou a Báru Strýcovou, takže jsme to vlastně tam vybojovali spolu, to bylo taky jako hezký. Jak je to vlastně s takovými těmi názory, které se někdy objevují, které říkají, že vlastně Petra Kvitová toho mohla vyhrát ještě mnohem víc? Nenapadá ti někdy, že vlastně si vlastně ještě měla víc možností, víc talentů, že si vlastně mohla být mnohonásobná Grand Slamová šampionka, řekněme pětinásobná, desetinásobná, že si těch turnajů mohla vyhrát víc? Tak jako asi mohla, no. Mohla jsem jich vyhrát i míň, takže jako to je hrozně asi těžký takhle jako to říct. Samozřejmě zvenku lidi to vidí úplně jinak, než co se děje vevnitř v týmu nebo ve mně. A já asi nikdy nebudu mít takovou tu americkou mentalitu, že já všechno zvládnu a všichni ostatní prostě nic a prostě je to všechno na mě a tohle, to prostě nejsem takhle vychovaná a takhle to bylo, ale samozřejmě mohla jsem vyhrát Australian Open jednou. Tam to bylo o kousek, tam mě to bolelo asi nejvíc, co mě kdy zápas nějaký bolel a ještě bych se stala světovou jedničkou, takže to bylo takový prostě dvě věci. Na jednou, na druhou stranu, to byl úplný zázrak, že jsem hrála finále Grand Slamu po tom, co se mi všechno stalo s tou rukou a s tím připadením, takže na druhou stranu vlastně to je strašný i jako krásný výsledek v té mojí druhé kariéře, co jsem měla. Já jenom vlastně připomenu, že to byl rok 2019, když si hrála s Naomi Osakou, která zrovna v tu dobu byla v největším laufu a prohrála si těsně 1-2 na sety. Ale tou otázkou já jsem vlastně mířil právě k tomu, že ty si v té kariéře měla spoustu útrap, které byly velmi tíživé. Správně si promluvila o druhé kariéře. Mimochodem, jak je na tom ruka? Všechno dobrý, funguje v pořádku? Tak teď jsem celá taková otekla, takže teď je to mnohem horší než normálně, ale jako tak nějak jako funguje, nikdy to nebude 100%, ale jsem tam mi vypadnou nějaký peníze nebo tabletky nebo něco, tak si vždycky naštvu, ale ve finále je všechno dobrý. Jo, no tak ono asi právě jako častokrát i při tom tenise ta raketa tam úplně v té ruce nedržela právě, asi, no. Jak měla. Hlavně u toho forehandu, takže mnohokrát se mi to prostě tam zakymácelo a není to úplně psychicky potom snadný jako zvládnout, když víte, že normálně byste to zahrála, ale zase na druhou stranu jsem byla šťastná, že vůbec to takhle je, takže vždycky to tam prostě ty dvě nálady se ve mně byly. Mě právě jako fascinuje zjišťovat, kolikrát třeba i zpětně, s čím vším tenistka v ten daný den vlastně jako bojovala, že vlastně někdo na tom gauči si řekne, ježiš, jak tohle mohla netrefit, nebo jako proč se nehne. A častokrát vlastně ta hráčka samotná má spoustu různých problémů, který tíží. A hlavně ke konci turnaju, kdy po těch zápasech samozřejmě to tělo bolí víc a víc a i ženy mají své dny, že jo, takže taky občas se to tam přihodí. Jak se s tím hraje tenis? Hrozně. Já jsem většinou hrála pod práškama, takže vlastně to tě taky utlumí na jednu stranu.
zase adrenalin tě zase nabudí, ale přece jenom, když jakoby je těch v tabletech hodně, tak tě to prostě položí, no, potom po nějaký době. Ale prostě tak to je a tak se s tím musíme smířit. Ono to vycházelo docela blbě kolikrát. Hodněkrát. Hodněkrát to vycházelo hodně blbě. Další věc byla určitě, že ty jsi vždycky měla strašný trémy. Ty jsi jako, jakkoliv normálně působíš jako taková jako veselá, spokojená bytost, tak před těma zápasama kolikrát tě vidět, to jako se mi svíralo srdce třeba v tom Wimbledonu 2014 před semifinále s Luckou, myslím to bylo, kdy jsi tam seděla v lounge a připadalo mi, že jsi průhledná, že opravdu jako se ani nezvedneš ze židle. Jo, to mi říkal i Jirka, kdy jsem měla před prvním kolem a že jsem splynula ze zdí, takže to bylo fajn, že jakoby, ale v tom Wimbledonu to vždycky na mě prostě padlo trošku víc, což je asi jakoby normální, ale měla jsem nervy spíš asi z toho, jako, jak budu hrát já, než jakoby obecně, že vlastně jakoby se na mě spadne nebo nespadne, že přece jenom ta moje hra byla taková fakt jako někdy na hranici, takže to jsem vlastně nikdy úplně nevěděla, jak to úplně jako dopadne. No. Na to by bylo naprosto obdivuhodné, že ty si skvěle zvládala finále. Ty máš bilanci 31-11 ve finále, že vlastně jako když šlo už o tu trofej, tak ty si najednou hrála, ačkoliv si třeba byla vyčerpaná, ačkoliv si třeba měla nějaké zranění, tak si zahrála skvěle. Čím to? Já si myslím, že to byl nějaký jako dar asi, protože já si to úplně nedokážu vysvětlit, ale myslím si, že o čtvrtfinále se ta moje hra normálně vždycky strašně zvedla a ještě se zvedala i vlastně v semifinále, ve finále. A to finále vždycky pro mě mělo takový podtext, jakože ten pohár už je vlastně fakt kousek. A nedokážu si to nějak úplně jako vysvětlit, to je asi hrozně těžký, ale prostě to finále pro mě vzbuzovalo úplně jako jinou motivaci ještě. Ty jsi říkala jednou, když jsme se bavili, že jsi viděla tu cílovou pásku, že jsi říkala, jo, už tam budu, už bude brzo konec, tak už to dorazím. Ale je to prostě pořád strašně daleko, samozřejmě ten pohár, ale zároveň jako hrozně blízko. Většinou ho máte i na kurtu při tom finále, že ho jako vidíte. A nevím, jak je to jako možný, no. Když si vzpomenu na vlastně poslední dvě tvoje finále, které byly z loňského roku, my jsme letos byli se štábem Canal Plus Sport, jsme byli v Miami, takže se tam často vzpomínalo na tvůj loňský triumf. Tam byl neskutečný ten tiebreak, ten v tom ve finále s Rybakinou, to bylo 16-14 nebo tak nějak, to bylo úplně neuvěřitelné. Jak na něj vzpomínáš? Tak já na něj vzpomínám jako v dobrém, že jo? Tím, že jsem ho vyhrála, vím, že jsem ho už prohrávala 2-4, pak jsem to nějak jako otočila a ta Alena prostě podávala neuvěřitelně. Ona mi v prvních třech fifteenech dala 3 asa podle mě, takže mi nezbylo nic jiného, než taky jako dobře servírovat. Naštěstí to bylo finále, takže tam to prostě pro mě bylo trošku lepší, ale myslím si, že jako hodně lidí mělo infarkty během toho tiebreaku a hlavně 16-14 to byl podle mě můj nejdelší tiebreak, který jsem kdy hrála a myslím si, že měla jako strašně vysokou úroveň, už takovou tu chlapskou bych i řekla. A toto zlomilo celý zápas potom, no. Pak vlastně přišel tvůj zatím poslední titul v Berlíně na trávě, travička zelená, to si vždycky měla ráda. Tam ta cesta byla docela relativně hladká, neztratila si ani set. Jo, je to pravda, ten Berlín je trošku jinačí ta tráva. Přijde mi, že je to ještě trošku rychlejší než ve Wimbledonu, že wimbledonská tráva se trošku zpomaluje obecně, aby se asi hrálo víc výměn a i ty balony jsou pomalejší a tohle, takže Berlín je takový, podle mě starý Wimbledon, trošku bych řekla, že opravdu to skáčeníš a bylo to rychle. Samozřejmě první kolo jsem hrála s Karolínou, což je vždycky takový náročnější hrát s Češkou a pak tam pršelo, takže jsem hrála 2 zápasy v jeden den. To vím, že jsem měla i teplotu ten den ráno a potom vlastně ještě během toho před tím druhým zápasem ten stejný den, takže jsem vlastně ani nevěděla, jestli to jako dohraju, nedohraju, ale na té trávě naštěstí nejsou zase takový výměny, takže to dopadlo docela dobře a bylo to náročné ty 2 zápasy, já byla úplně vyřízená, takže možná i to někdy mi pomáhá, že potom nepřemýšlím nad tím, co mám vlastně dělat, ale hraju takový ten automat, jak říká Jirka, že prostě nepřemýšlím a prostě hraju, kam to cítím. Tam si teda porazila Karolínu Pískovou v prvním kole, pak si měla nějak Podorovskou, Garciu a Alexandrovu a ve finále Vekič. Mm-hmm. Ten zápas s tou Garciou byl asi nejdelší, ten myslím byl skoro 2 hodiny. Mm-hmm. Jsme hráli možná i ten break, ne? 2 ranařky. Mm. A ona na té trávě umí samozřejmě taky hrát, takže tam to bylo jako těžké, ale i s Alexandrovou vlastně taky má jako hru na trávu, když to tak řeknu, taky placky hraje rychle. Vekič, no.
kromě Podorovský si myslím, že jsem hrála docela všechny trvařky. Při mečbolu si tam z defenzivy přišla do ofenzivy, pamatuješ? Ve finále? No. Přišla, no. Já jsem totiž tak jako podvědomě čekala, že mi ten forehand zase bude hrát tam do toho místa, jako to tam má ráda, takže jsem tam ušla tak trošku dopředu a najednou jsem to zabila, ani nevím jak teda, ale forehand na to koleně. Se historie neptá. Jo, no, trošku za sebou jsem ho měla, ale působili. To nevadí. Na to se historie neptá. Přesně. Správně. No, byl to tvůj poslední titul, Peťo? Tak zatím asi jo, no. Já nevím. Máš nějaký myšlenky na to, že by si třeba ještě se jako jednou chtěla vrátit k tenisu? No, nemám to úplně asi uzavřené, takže z tohohle pohledu vlastně nevím. A vím, že vás zase nepotěším, ale prostě fakt to nevím ani sama v sobě. Někdy mám nutkání se vrátit, někdy jako vůbec nemám nutkání. Samozřejmě vůbec nevím, jak s dítětem se to bude dát zvládat, nebude zvládat. Nedokážu si to zatím vůbec představit, takže nemůžu odpovědět. Nemáš žádnou povinnost to oznamovat zatím ještě. Ano, jelikož nejsem úplně 100% přesvědčená ani na jednu, ani na druhou stranu, tak čekám, co mě osvítí. Co ti třeba jako, Peťo, z toho tenisového života chybí, z toho putování po těch turnajích? Co ti chybí a co ti naopak vůbec nechybí? No, upřímně, víc mi to asi nechybí, než chybí. Asi pro mě zatím nejhorší bylo, když se hrálo Melbourne a Miami, kdy samozřejmě Miami ještě s tím podtextem, že jsem to loni vyhrála, bylo to město a ty místa, kam se chodí na večeři, je to stejné vlastně v Melbourne jako Austrálie taková, že to mám prostě hrozně ráda, proto se bojím trošku, až bude ten Wimbledon, že to bude podobný, i když možná budu mít úplně jiné starosti, ale takový ty turnaje, které mám prostě ráda, tak samozřejmě tam mě to trošku jakoby oslovuje víc jakoby od té vrácení, ale pak vidím Řím, kde říkám, tam je strašná ta Antuka, strašný balony, já jsem strašně ráda, že tam třeba nejsem. Tam ti to nešlo, jo, nebo prostě ta Antuka obecně jako něco úplně extra, ale bude olympiáda samozřejmě, tak to taky bude asi trošku takový jako jinačí. Takže mě chybí spíš, a ještě mi chybí asi ten zápas jako takovej. Když jsem vlastně vyhrál Jiří Veselý na Štvanici Challenger, který Jirka ho vlastně trénuje, jak jsem tam byla každý zápas a to mě jako bavilo, to by mě teda bavilo, takhle jakoby, že ten zápas, ta příprava na zápas a tyhle věci, ale vůbec mi nechybí trénování, cestování, balení, ty nervy po porážce samozřejmě, před zápasem, takže je to takový jako rozpoluplný. No ono bez těch věcí okolo to bohužel nejde na ten sport přijít a vyhrát. Přesně, bez toho tréninku to nejde, což už jsem měla v poslední době právě, že jakoby do trénování jsem se musela hodně nutit a pak jsem od sebe stejně čekala prostě zázraky a ty prostě nešly, takže to je takový potom, bolí to jako i vevnitř, no. Máš nějakou trošku vizi? Teďka samozřejmě je jasný, že je důležitý, aby všechno dopadlo na přelomu června a července, abyste byli zdraví, ale přemýšlíš třeba o tom, kdyby nebyl tenis, co budeš dělat? No, zatím vůbec. Já myslím, že teď budu mít úplně jiný starosti, jak jsi řekl, že i kdybych se jakoby nevrátila, tak myslím si, že jakoby budu mít plný ruce práce takzvaně. Ale na druhou stranu musím říct, že teď tu dobu, co vlastně nehraju od posledního zápasu, tak si docela užívám, že jako nemusím nic extra někde honit, že prostě můžu sjet kdykoliv, kamkoliv vlastně ve finále, že nám zavolají známí, hele, dneska grillujem, přijdete, a my vám přijdem, že to není, víš, jakože je to prostě hrozně všechno na pohodu. Zvykla jsi vůbec vlastně na to, já ti tady říkám pořád Petra Kvitová, že jsi Vaňková? Nestává se ti někdy, že třeba tě osloví paní Vaňková a ty nereaguješ? Stalo se mi to u doktorky, když jsem šla na štítnou žlázu, tak mě volala paní Vaňková a já jsem si v klidu seděla a říkám si, že jsem tady sama, proč volá někoho jiného. A pak mi došlo, že jsem to já teda, takže že mi neřekne ani Vaňková Kvitová, protože jsem si nechala vlastně dvě příjmení, ale řekla jenom Vaňková, ale už si zvykám, už si myslím, že to je jakoby lepší a lepší, už mám všechny dokumenty, všechno prostě mám jako v pořádku a je to asi o zvyku, ale někdy použiju Vaňková, někdy Kvitová, záleží, co kde potřebuju a takže, co se mi jako hodí. Takže ti pořád nevadí, když se někdo řekne, když se řekne, že to je rozhovor s Petrou Kvitovou? Ne, už jsem úplně v pohodě, myslím si, že stejně asi víc lidí si mě bude pamatovat jako Kvitovou, než Vaňkovou Kvitovou. A Jirkovi to nevadí? Jirka je v pohodě, si myslím. Ten je rád, že jsem si vzala i jeho příjmení, takže si myslím, že to je jako správný.
co se týče nějakého toho teda sledování tenisů, zaujalo tě něco v poslední době, co se vlastně událo, ať už na WTA nebo i na tom mužském okruhu? Tak já teda určitě musím vyzvihnout asi Sinera, který prostě letos hrál úplně bravurně zatím, do, vlastně než se zranil na té antuce. Takže jsme mu moc přáli hlavně v Austrálii, kde to finále tahal za kratší konec vlastně dva sety a pak najednou se to zlomilo, takže děje se to i u chlapů, nejenom u žen. Není to jenom ženský tenis. Ano, přesně tak. Takže to si myslím, že je pro mě takový jako jeden ten z těch highlightů. Samozřejmě teď jsem koukala na Rafa Nadala, když hrál se Zverevem na French Open, kde to je už taky jako smutnější samozřejmě, ale pořád to, co dokázal, je neuvěřitelný. A vlastně i sám on řekl, že vlastně neví 100%, jestli skončí nebo ne. A to vlastně takový stejný pocit mám vlastně já, jako má asi ten Rafa, nebo jako měla Serena, že končila, že vlastně nechtěla končit, ale zároveň chtěla jakoby tu rodinu, to další dítě. Takže si myslím, že asi v, jako v hodně lidech se to takhle trošku i pere, no. Co říkáš na to, že má být, nebo už je to potvrzené, bude turnaj mistryň v Riádu v Saúdské Arábii, která jinak není úplně moc střícná vůči ženám, vůči právům menšin? Tak myslím si, že to je hrozně těžké rozhodnutí. Určitě v tom budou hrát velkou roli peníze, co si budeme povídat. Myslím si, že nejlepší místo by bylo někde v Evropě pro tenis obecně, protože tady je ta historie, tady prostě je to ta kolébka toho tenisu. A je to zase taková země, kde prostě člověk asi vůbec neví, co ho bude čekat, jestli přijdou lidi se vůbec dívat, protože hrát jako turnaj mistryň bez lidí je prostě strašně smutné a viděli jsme to vlastně i teď naposled, kdy hráli v Guadalajara nebo kde Mexiku. V Cancúnu to bylo naposled. V Mexiku, tak prostě není to vizitka úplně ženského tenisu, bohužel, takže doufám, že tady to bude trošku lepší. No. Ještě vlastně jedna věc, která hýbala s tenisem, především teda u nás tady, problémy na svazu, jestli si nějakým způsobem vlastně si všímala, vnímala si, co vlastně jako říkáš na to, jaké nekalosti se vlastně jako na svazu děli a co si myslíš, že to s tenisem udělá? No, já si myslím, že už to bohužel dělá i nějaký problémy. Na tom tady jsou přece jenom hlavně ti mladší asi hráči budou přicházet o nějaký turnaje, protože bohužel na to nebudou peníze, bude se to muset hodně splácet. Ta reputace toho českého tenisu, myslím si, že půjde hodně dolů tady tím touhle kauzou, která se prostě stala. A je to smutný, jako mě je to hrozně líto, že tohle něco takového se vůbec jako ve světě děje. Samozřejmě neděje se to asi jenom u nás, ale prostě je to tak, ještě samozřejmě není rozhodnuto, jak to asi všechno dopadne, ale ráda bych, aby prostě ten český tenis byl jako čistý a aby zase všichni měli radost z toho, že můžou hrát mistráky, turnaje, Ačka, Bčka, prostě cokoliv by mohlo v Česku jako být, protože vždycky těch turnajů tady bylo hodně a hodně hráčů z toho vzniklo, tak byla by to škoda, no. Je dost možné, že i kdyby si třeba už se nevrátila k tomu profesionálnímu tenisu, takže nějaké takovéhle třeba mistráky na nějaký nižší úrovni bude jednou hrát Petra Kvitová, Paňková? Tak to si asi nemyslím, že bych jako do nějakého mistráku takhle se zapojila. To možná jenom fakt, kdyby byla nějaká dobrá parta nebo něco, ale myslím si, že by mě to možná ani asi nebavilo úplně takhle. Jakoby. Takže když už, tak nějaká velká akce. Tak asi pořádně, když už. Asi když už bych se jako vracela, tak bych se chtěla vrátit jako samozřejmě pořádně a nedělat žádnou ostudu, to je asi jasný, ale nevím, tyhle mistráky jako možná pro radost nebo jeden, dva, ale vůbec zatím teda mě to ani nenapadlo. A co třeba trenérka Petra Kvitová? To si myslím, že spíš ne. Že nemyslím si, že nemám na to dobrý oko. A myslím si, že jak mě to tak nějak jako políbilo, ani nevím jak, tak bych nebyla ani dobrá trenérka. Si myslím, že možná jako taková ta mentorka, nebo jak se tomu říká, co se týká té hlavy, tak možná, ale jinak si myslím, že bych to neviděla a neudělala bych dobrý trénink a tak tady ty věci, si myslím, že bych to jako nezvládla. A co televizní expertka? Já si myslím, že jich máte dost teď. Máme, ale držíme ti místo. Já se z toho hodný, děkuju. Tak uvidíme. Byli bychom rádi. Každopádně moc krát děkuji za rozhovor, především přeju hodně štěstí, ať všechno dobře dopadne a ať se ti dobře daří a snad se zase brzo uvidíme. Děkuju vám taky.